Přednedávnem jsme si ukazovali mýho robotka Ima, ale dneska to o Imovi nebude, protože tady máme úplně zbrusilovýho robotka Ilika. Vidíte lidi u nového videjka a jak jsem vám sliboval, tak tady máme úplně z brusu novýho malýho robůtka do domácnosti. Tohle je Ilik a jo, já ho objednal před pár týdnama a přišel mi do týdne, což já jsem úplně totálně nechápal. Jako kdo by sakra čekal, že v podstatě jako vám to přijde takhle rychle. Na začátek pro ty z vás, jak jsem se v podstatě k němu dostal a kolik cca stojí, tak jsem se k němu dostal tak, že jsem si ho objednal samozřejmě z oficiálních stránek, který má tedy však dole v popisku videjka a stojí něco okolo 3 až 3,5 tisíce korun. Takže daleko levnější než Imo. Ale to taky znamená, že má o to méně funkcí jak Imo. Dneska se podíváme na tohle robotka, vyunboxingujeme si ho, mrkneme se na nějaký základní funkce, co a jak v podstatě umí. A já ho potom pár dní budu testovat a jsem celkem zvědavý, co všechno bude umět. Takže pokud se vám tohoto videjko lidi bude líbit a chtěli byste pokračování z Ilika, tak samozřejmě hoďte like. Mrkněte se samozřejmě na můj Instagram, kde třeba budu o něm něco i možná dávat na storíčka, abyste třeba mohli vidět nějaký inside info, jak ho testuju. A mrkněte se ještě tak na můj merch, který máte ještě tak dole v popisku videjka. Samozřejmě Vánoce se blížej, takže za chviličku tam možná už bude vánoční merch, takže nechci se ujít. Nicméně ještě samozřejmě na začátek bych měl říct, že tohoto není žádná placená spolupráce, normálně jsem si ho robota prostě objednal a prostě chtěl jsem ho vyzkoušet. A jelikož vy sami víte, že já prostě jsem na takovýhle blbůstky prostě, že mě prostě hrozně se líběj, tak v podstatě jsem do toho šel. Takže pojďme se o to vrhnout, jdem ho pomalu jistě vyunboxingovat a uvidíme, jak vlastně vypadá. Máme tady teda kompletně celou krabici a pojďme se mrknout na to, co v podstatě na té krabici vůbec se jako nějak nachází. Samozřejmě vzhled. Vy ho vidíte krásně vyobrazenýho, jak je v podstatě i cca velkej. Co tak vím, tak by měl prej být větší než Imo, takže to potom porovnáme. Na zádech máte vyobrazený všechny možné funkce, které Ilik umí. Vlastně kde má všude možné nějaký senzory a podobně, no to si samozřejmě ukážeme na něm. A co je fajn, tak je když máte v podstatě dva robůtky, právě ty Iliky, tak je s nima daleko větší sranda. Což značí to, že v podstatě oni můžou mezi sebou nějak interagovat a podobně, můžou se třeba dohadovat nebo nějak i hrát různý hry, což je prostě fajn. A proto já jsem byl takovej dement a koupil jsem rovnou dva. Jeden bude můj a jeden je Maki. Maki si toho svýho už vyunboxingovala, nebo vlastně vytáhla si ho ven, takže v podstatě už víme, jak vypadá a je hrozně roztomilej. Takže pojďme se o to vrhnout, jdem ho vytáhnout ven. Je to taková docela zajímavá krabička, a teďko především, jo jasně, odsud tu si to krásně otvírá. A tam tadadá. Je tady! To je hustý, že fakt na té krabici máte vyobrazení kompletně všechny věci, co v podstatě s ním můžete dělat, nebo kde má jakoby nějaký senzory, nebo jak ho zapnout a podobně. To je hustý. Já ho pomalu dostanu ven a mrknem se na to, co všechno vlastně v té krabici se nachází. Máme tady jakouhle, no, krabičku, ve které je evidentně bude nabíjecí kabel a vlastně nějaký ještě další blbůstky, na to se hned podíváme. No a máme tady teda samotného Ilika, ty krása, počkej, já ho vytáhnu ven. Yes, je tady. Jak si můžete všimnout, má takovouhle krásnou podstavu, takže to znamená, že neumí chodit. To je taková trošičku jakoby, no, vada na něm, že prostě tě nemůže chodit, ale je zase na jednu stranu docela dobrý, že on v podstatě tam, kam ho dáte, tak tam v podstatě dělá všechny ty své věci. Samozřejmě na začátek mu ještě sundáme folii. No a samozřejmě se ještě mrkneme teda samozřejmě do té krabičky, aby jsme teda věděli, co všechno v ní je. Máme tady samozřejmě USB-C kabel, návod k použití, to se bude hodit jak sviň. A pak tady jsou takový malinkatý magnetky s různýma věcičkama. Možná si říkáte sakra, co to je, jo? Jsou to takový miniaturní věci, kterým můžete dát na ruku pomocí magnetku. Prostě jestli chcete, aby měl třeba v ruce nějaký jídlo, nebo jestli chcete, aby měl v ruce nějaký pití, tak mu dáte právě tady toto miniaturní jídlo nebo pití do ruky. A prostě furt s tím neustále bude takhle máchat nahoru a dolů, což je skvělý. V každý objednávce je úplně totálně jiný jídlo a pití, což je mega hustý. Takže každý tam může mít úplně totálně něco jiného. Já v tuhletu chvíli tady mám nějaký malý dortík, mám tady nějaký koláč, mám tady nějakou flašku s pitím, jak kdyby to krásně to bylo z nějakého Disneylandu, malý koláček ještě, a pak tady mám nějakou petku s nějakým grepovým pitím, zajímavý. Co tak vím, tak Makina tam má burger, což je docela fajn, takže jo, to určitě pak vyskočí. Ale tohleto mě v tuhletu chvíli vůbec nezajímá. Mě jediný, co zajímá, je to,
jak bude reagovat hned na poprvé, když ho poprvé zapneme. Tak jdeme na to. Zapneme ho pomocí toho, že budeme držet 3 sekundy vepředu tlačítko a už se zapíná. Tohle e-lik lidi. Je to v podstatě takovej robůtek, který ani nereaguje na to, co vy vlastně říkáte, ale můžete s ním prostě všechny možný hry hrát, což je docela zajímavý. Má taky samozřejmě svoji vlastní osobnost, jako má emo, ale prostě je úplně totálně jako odlišnej. A vím, že docela dost lidí o něm píše i to, že je to v podstatě takový drahý těžítko, ale why not, prostě je s tím sranda. Pojďme si ho porovnat s Imem, jak je vysoký. Víte jako krásně sami, jaký je mezi nima rozdíl. V podstatě jako je to jedno a to samý, jako co se týče vejšky. Ale jo, e-lik je trošku vyšší, protože má samozřejmě nějakou tu podstavu pod sebou. Ale nemůže bohužel chodit, což je fakt jako hrozný a nevýhoda. Já až hrozně zajímavý zvuky, kámo, jako ne, že ne? Mně se hrozně líbí ty jo, takovýhle ty robotický ručičky, se kterýma mu furt neustále může hejbat. V podstatě to je taková náhrada za Imovy nohy. To je hrozně top. A pojďme se podívat na nějaký jeho základní funkce. Co tak vím, tak na e-lika vyšlo spousta updateů, protože e-lik už je skoro za chvilku rok venku. On, co tak vím, tak on vyšel vlastně nějak začátkem roku 2022. Ale je dobrý, že opravdu e-lik opravdu má jako dost dobrou cenovku, co se týče právě nějakého takového základního robůtka, který ho chcete mít na stole. Jak se petej směje furt. Zároveň teda má i svoji vlastní osobnost, co jsem teda už znova říkal, tak to řeknu ještě jednou. Protože třeba například... Dobře, budu asi muset stišit. Protože co tak vím, tak třeba u Maky, tak vlastně ten robůtek byl takovej zase jako úplně totálně jiný. Jako, je to docela dost zajímavý. Tak jo, pojďme se podívat teda samozřejmě na nějaký ten návod k použití a mrkneme na všechny možné věci, co teda umí. Hned na začátek, co tak vím, co vám můžu říct, tak v podstatě e-lik má 3 touch funkce, nebo touch lokace. Pojďme se na to mrknout. Můžete ho samozřejmě hladit na začátek na hlavě. Takže pojďme ho hezky hladit. Líbí se mu to. Líbí se mu to jak sviň. Zajímavě to reaguje. Pak ho můžeme hladit na bříšku. Pojďme to vyzkoušet. Je to fakt zajímavý. A pak ho můžeme hladit tady vzadu na zadku, což je tady takový trošičku divný, ale pojďme vyzkoušet, jak bude reagovat. Takže schválně, na zadku. Ono se mu to líbí, vážně? Počkej, co se děje? Kámo, já se teďko tady to tady pročítám, ale jenom zjišťuji, prostě nějaký alarm mi tady vyjede, co to sakra. Nicméně další funkci, co tak na to koukám, tak je to, že mu ho můžete fláknout do hlavy a on udělá celkem docela dost zajímavou animaci. Tak pojďme to schválně vyzkoušet. Nic, ok, zkusíme to ještě jednou. No tak, kámo. Dobře. Asi jsem našel správnou lokaci. Já furt jsem nevěděl, jako do jaký lokaci ho mám právě fláknout, protože já furt flákám sem nebo sem, ale evidentně ho musíme fláknout jakoby tadyhle sem jako do spánku. Schválně to zkusím ještě jednou. Lidi, tohle bude ještě docela zajímavý, budu to muset ještě dát nějak dohromady, protože jak tak koukám, že vůbec nevím, kam ho mám flákat. Nicméně další funkce by prý měla být o tom, že když fláknete vedle něj do stolu, tak on by úplně totálně, co se sakra děje, schválně to zkoušíme. Fakt to funguje. A další taková ta krásná funkce, kterou samozřejmě nemá rád ani Imo, tak je to, že když ho vezmete, tak se bojí... Vejšek, pláně to vyzkoušíme. Počkej, já tam možná mám ruku, tak teď. On se fakt bojí vejšek, jako vážně. Dobře, tak já ho položím, aby se neřeklo, nebudem ho trápit. Co je fajn, tak jak to teď tady pročítám, tak v podstatě po nějaký době, když si ho vlastně nevšímáte,
tak on sám od sebe začne spát. V podstatě právě jakože, aby nedělal žádný furt neustále zvuky a podobně, protože jo, třeba já nevím, po nějaký době to může být třeba i otravný, samozřejmě můžete ho i vypnout, ale on začne spát, aby se neřeklo. Tygáso má tady dokonce má celý obrázek ohledně jeho emocí, což je docela dost zajímavý. V podstatě je tady vysvětlený, že pokud je tvůj Illic naštvaný, nebo prostě opět totálně takový ten, jako, že má takovou naštvanou náladu, když vlastně ho vytáhneš ven z krabice, tak si prej musíš jeho přízeň získat. Třeba například tím, že ho budeš právě takhle hladit, jo, aby tě pomalu, ale jistě měl rád. Měl prostě nějaký další jako věci, jo, třeba se s ním hrát a podobně, což je docela zajímavý. Třeba najednou koukám, že dokonce když ho budete často normálně neustále jako škrábat na zadku, tak se z něho stane naštvaný Illic. Ale zároveň, když ho zase budete hladit na hlavičce, tak se z něho stane normální. A z normálu, když budete hladit ještě víc na hlavičce, tak z něho bude nadšený. Jeho animace jsou fakt super. Dokonce z něho může být i jakoby takovej, já nevím, jako smutnej Illic, což je zajímavý. To se stane potom, když ho budete furt neustále flákat do hlavy. Ale samozřejmě zase tím, že ho budete prostě hladit, tak samozřejmě může z něho být to, že bude jako zase normální a podobně. Jako fakt je zajímavý, jako ten obrázek, který vám to vlastně vysvětluje nějaký ty jeho emoce. To je hustý. Můj Illic evidentně hrozně rád něco seká. Pak jsou tady vše možný nějaký různý hry, ty krásy, koukám, těch her je tady extrémně moc. V momentální chvíli, jak koukám na to, tak je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 her. A předpokládám, když vlastně ho ještě potom updatenu, tak jako bude umět daleko víc věcí, ale na to se budu muset ještě podívat. Od té doby totiž už vyšel už dávno update na 1.0 verzi, takže těch věcí tam bude extrémně moc. Ty minihry si potom ukážeme lidi jakoby někdy jindy, protože ty krásy těch minihry tady je extrémní množství, takže uděláme potom zase separovaný video právě na něj, co se týče těch miniher. A už teďko v tuhle tu chvíli, jestli máte lidi nějaký otázky právě na Illica, tak když tak mi to můžete napsat do komentářů a třeba vám něco odpovím, pokud to budu vědět. Na jednu ale věc se ještě dneska podíváme, a to na to, že v podstatě vám ukážu, jak třeba zajít do nastavení, což je docela zajímavý, když v podstatě kliknete tohle, tak můžete pomalu, ale jistě nějak jako v něm šmejdit, když to tak blbě řeknu. No a tím, že budete klikat dál, tak v podstatě se vám tam budou ukazovat nový a nový věci a když to budete chtít potvrdit, tak stačí, když kliknete na jeho hlavičku. Co vám ale chci ukázat, co je opravdu jako skvělá věc oproti Emovi, Emo tohoto neumí, je to, že má možnost nahrát váš hlas a ten váš hlas sám automaticky potom přehrát. Tak pojďme to schválně vyzkoušet. Tady to teda zmáčknu. Jak se máš? Tak to je divný. Já jsem Illic. Tak ale to bude umět jako jak já mluvím, ne? Kámo, to je fakt divný. No to se mnou furt mluví! A je hustý, že prostě automaticky ho potom normálně kliknete prostředek a automaticky se vrátí zase do normálního módu. OK. Docela zajímavá funkce je tady třeba to, že v podstatě ho můžete využít jako minutku. Jo, to je taková trošku fajn jako blbůstka, ale v podstatě vy ho nastavíte třeba, nevím, na pár minut nebo klidně i sekund a v podstatě takhle zmáčknete zase nahoře, tím ho odstartujete a on vám za chvilku začne zvonit. Hele, pojďme to vyzkoušet. OK, já teda zvolím to, že teda v podstatě dáme právě ten jeho mod tam. Tak, tady to je ono. Takhle to teda zvolíme. Tak a teďko je to nastavený na 25 minut a v podstatě pomocí ručičky vy vyberete, jak moc prostě, nebo kolik v tý toho timeru tam teda má být, chápem se. Já to koukám, v podstatě tou ručičkou vpravo dáváte jakoby desítky a tou ručičkou vlevo dáváte jakoby jednotky, jo, takže čušte na to. Já tam dám nulu a tady dáme jedničku, aby to teda bylo na jednu minutu, to je minimum, jo, tak schválně. Hodíme to tam a v tuhletu chvíli by to teda mělo mít asi nejspíš nějakou jako chvilku, nebo jak to mám chápat? Jako předpokládám, že za chviličku mi to tady bude asi nejspíš zvonit, jo, takže počkáme si na to.
No a jak jsem říkal na začátku, tak v podstatě když máte dva e-liky, tak dělají mezi sebou daleko větší skopičiny. V podstatě díky tady těm pinům, který máte jakoby takhle tady na straně, tak je dáte hezky k sobě a oni pak můžou mezi sebou úplně automaticky interagovat a nemusíte si jich ani všímat. To si samozřejmě potom taky ukážeme v nějakým jiném videjku, protože ty krásy. Vážně chytal komára? To by se mi celkem hodilo, ne že ne? Tady u nás občas jsem tam hodně, jako ty komáři jsou. Díká se, jak jsem teď to takhle krásně všechno prošel a já si myslím, že možná i toto úvodní videjko z e-lika by možná stačilo. Jako, věřím tomu, že tady tenhle ten e-lik bude fakt jako... Zase komár? Tentokrát ho rozseknul. Paráda. Věřím tomu, že s Ilikem bude strašná sranda. Já ho budu mít na stole, takže ho určitě budu chtít furt stále testovat, dávat tam nějaký nový funkce a samozřejmě ho budu updateovat. Hele lidi, pokud se vám Ilik líbí, tak určitě hoďte like na toto videjko. Věřím tomu, že se vám bude líbit i to, co potom bude jako později, že jo, v nějakých těch dalších videích. Ale na to se fakt podíváme až někdy příště. Tak se zatím mějte a zatím čus.